Jo, čau Broňo. Nazdar. Ale kdo říkal, že je dneska teplo? Je, jsi oblečený. Ty máš rukavice zimní? Zimní mám. Zimní rukavice schovaný. Nemáš, to znamená, že je teplo. Ale nasadil jsem ještě jsi do vrstvu. Blázen. No je mi zima prostě. Jo, tak jdeme. 18. Jedeme o Párenský údolí. No tam se ohřejem, jdem na to. Habrovany. Kotečný. A teď nás čeká už jenom kopeček dolů, viď Broňo? Jo, jaký to bylo, dobrý? Máme pretěky teďka dolů. Ty padeš první zase, blázne. Do první lehne dole za táčce. Tak jedeme. Směr velený. Broňa potřebuje načepovat. Na to nealko. Na zdarobě. Jo, jo. Já už mám nárok taky. Jo, jo, jo. Můžu. Voda. Broňo, kde jsi? Broňo. Ty on fixluje. A my pokračujeme dál. Let's go. Nejpošklivější místo, Lovosice. Jezu. A kde? V jakém městě? A v Terezín. Ne, Terezínskou polízanici. Jdem na to. Jo, tady by se měl sednout z kola asi. Broně nás pozval na nejlepší zmrzlinu tady v Lovosicích. No na ní pivo nechce pít, to je hrozně partia. Ale tak já budu ty stejný. Nie, ty vole. Kašpárek. Kašpárek. Už jsme doma. Ještě ne. Má jako reklamu na ty dlaždičky a tak, víš jak jako. Ty můžeš grilovat, kámo, hele. Broňa. Dík. Já už nemám slov, ty vole. A večer, víš co? Víš kam jdeš večer? A večer dáme. Víš kam?